Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Strejdy kočky. Čau. Tak a pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase jako vždycky odkaz najdete tady nahoře na obrazovce, byl to hodinový speciál. Uvidíme, jak to stihneme dneska. Já jsem měl v plánu natočit hodinový díl, ale nevím, jak budu stíhat. Každopádně. Čau. Každopádně se do toho pustíme. My jsme tady byli potají, ano, ukradli jsme tady tuhle tu přilbu a zbývá nám, pokud si to dobře pamatuju, ještě sehnat vestu. Takže, pojďme na to. Ta vesta, pokud se nepletu, tak ta byla někde kousíček odsud. A to bylo... Ježiš, kde byly ty vesty? Dobře, já jdu najít ten shop s těma vestama a zkusím vymyslet, jak jí získat. Tak je, vážení přátelé, jsme tady u tohohle z toho obchůdku. Tohle je ta vesta, kterou potřebujeme. Ale jak se k ní dostat? Protože tady tenhle ten... Ozák. Huligán. Ví, že ji chceme ukrást. Já mu tohle z toho ukazovat nebudu, ale... Mohli bychom možná se podívat ještě tady dozadu, protože pokud se nepletu, tak tady bylo nějaký rádio. Je to tak, že jo? Jo, a tady můžeme něco vložit. Přilbu tam asi jako vkládat nebudeme, ale kdyby se nám podařilo něco najít, možná, že by šel tady dozadu to vypnout a my bychom mohli tu vestu vzít. Otázka zní, co se můžeme vložit, protože já nevidím, že bychom tady vyloženě něco mohli sebrat, co by tam vložit šlo. Jo. Yeah. OK. Kde to jsme teďko? Tady jsou kleště a tak dále. Já budu teda někde muset sehnat... tu kazetu. Tady si můžu lehnout? Ne. A počkat, hele, tady máme... Aha. K čertu se sentinelama a žijou outsideri. Dobře. Já furt nevím, jak to přeložit, jestli jako venkovníci nebo něco takového. Každopádně dobře, já jdu teda najít tu kazetu, nebo něco, co tam půjde, pak se s váma uvidím. Vážení přátelé, já tady vidím tyhle ty TDT nosit rádio. Já jsem za nima hnedka běžel, protože jsem si vzpomněl, že tady byly nějaký pankáči, ale... Nebo pankáči, no. Těžko říct, jestli se nám z nich podaří získat nějakou kazetu, ale hádal bych, že by to možná šlo. Život je nudnej, co ty sentinelové dali kamery do naší rezidence. Chápu. A tamhle je ta kamera. Kdyby se mi povedlo dostat se tam nahoru a třeba... My tě taky vidíme. Dobře. Co když... Počkat, tady je nějaký kabel. Proč tady nějaký kabel? Nemůžu vzít ten kabel a někam ho zapojit? Ne. Ale můžeme se podívat nahoru. Čili, já kdybych vyřadil tyhle ty kamery z provozu, a to znamená vlézt tamhle nahoru, tak možná, že by byli kámoši a dali by mi svoji kazetu. Třeba. Jožišmarja, co se tady děje. Tak, vyskočíme sem. Jo, to ještě není tady. Tak kousíček. Tady. Ano. Tak. Halo? Ne, pořád funguje. Ta kamera pořád funguje. Jak ji mám vyřadit? OK, tak pojďme zkusit následovat tenhle ten kabel. Jo, takhle! Ona spadla, když jsem z ní skočil. No tak výborně, tak v tom případě je to ryze jednoduché. Pojďme ještě skočit tady na tuhle tu druhou. Tak a zase zpátky. Hopla. Nice. Tak jo, a teďko jdeme zpátky dolů. Nevím, co s tím kabelem, jo, furt, ale to asi vyřeší budoucí na kaši. Pojďme se podívat tady dolů k těm pankáčům. Kudy se tam šlo? Ježišmarja. Tudy? Asi tudy. Dobře, tak. Už je to v pohodě, kamaráde? Ne, ale vždyť tady už žádný nejsou. Dobře, co ještě za kamery tady je? Ještě nějaká kamera tady v okolí?
Když tady žádný kamery nejsou. OK. Co ty, kamaráde? Tady jsou kazety, ale oni nám řekli, aby jsme to nebrali. Že nám jednu dají, ale musíme udělat něco pro Jenmu, Mika a pro něj. Že tady nainstalovali 3 security kamery, aby je hlídali. To se jim nelíbí a jestli se jich můžeme zbavit. OK, takže jsou 3. My už jsme vyřídili 2. A kde je ta třetí? A vážím přátelé, já jsem tady pobíhal zběsile a hledal jsem tu kameru a ona je tady. Tady takhle. OK, dobře, tak to by neměl být problém. Tak, pojďme na to. Opla, a zase zpátky. To je hezký, když i tahle ta polička je bytelnější než vaše kamera. Dobrá, tak jo, pojďme doběhnout dolů a získáme teda tu kazetu a když ji dáme potom do toho shopu, tak bychom měli nějakým způsobem. Ty brďo, vážení přátelé. Tak jo, hoší. Skvělá práce, nemysleli jsme si, že bys to dokázal. OK, tady vem si svoji odměnu, zasloužil jsi to. Dostali jsme Loud Music volume 1. OK. Dobře, takže máme Loud Music volume 1. Já doběhnu k tomu obchodu. To bylo víceméně tady za rohem. Já už se tady zase začínám zorientovávat. Respektive tady to bylo. Tak. No a zkusíme tady Ozimu dát do jeho dozimetru. Tuhle tu kazetku. A musíme rychle ukrást tu vestu. Ježišmarja. Chudák Ozzy. Jsme mu tam pustili takovýhle basy. No ale máme, co jsme potřebovali. A to znamená, že pokud se nepletu, tak tady někde v lese někdo něco nese. Ne, počkat, kde byla ta farma? To bylo na druhé straně. Ne farma, fabrika. Tady to bylo. Tady za tím obchodem a tady doprava to bylo, že ano. Že ono to tam ještě hraje. Tak, kamaráde, blazere, mám, co si potřeboval. Tak, máme to, tady to, ano, jasně, let to. Tak, máme všechno, co jsme potřebovali, vážení přátelé. Tak, on se převleče a nevadí, když se otočíme? To nám nevadí, vážení přátelé. Tak, tyhle jsou skvělý. Trošku těsný u pasu, ale zvládnem to. No, já nevím, no, třeba seš jenom ty tlustej. Tak, skoči do tohohle z toho boxu a já tě propašuju. Dobře, tak jo. Skoč do toho, jasně, však jo. Jsme v krabici, vážní přátelé. Teď jsme kočka v krabici. Už se nesem. Už se neseme, vážní přátelé. Teď to bude napínavé. A protože jsme tam šli, my tam dáme vlastně pro tu baterii, že ano, která napájí tuhle tu nekokorporační stanici nebo fabriku. Tady tam je. Prostě nějaká normální krabice. Ježišmarja. Oh. Jo, oni tady vlastně třídí ten odpad. Chápu. A ta nekokorporace vlastně ten odpad potom vyváží do těch slamů. To je hezké. To je hezké. Robotí humor, vážní přátelé. Ten já úplně nepobírám. Takže, pojďme tudy. Yeah. Ne. Hop. A jejde. Chápu, takže my se budeme muset proplížit kolem těchhle z těch sentinelů. Robotům nevadíme, ale sentinelům ano, dělej!
Dobrá. Hop. Dobrý, v pohodě. To projdeme. Tak. A tady jich je zase víc. No, tak tohle bude zajímavý. Dobře. Ne. V klidu, jo, kamaráde, v klidu. Tak, jsme v krabici, nikoho nevidíš. Ještě jsou tak hloupí a zapomenou na mě. To jako ve Skyrimu. Jako ve Skyrimu. Tak, ale... Pryč! Ty mě zastřelili. No, dobře no. Tak tohle bude ještě zajímavý, vážím čas. Já jsem si říkal, co se stane, když je necháme na nás zamířit. OK. Tak jo, pokus číslo 2. Já jsem skrytý za touhle stou bednou. Já potřebuji proběhnout tamhle. Já jsem minule běžel zase zpátky sem. Tenhle ten sentinel vyloženě hlídá tuhle tu cestu. Nevidím, že by tady byla cesta někudy horem. Já asi tak jako maximálně můžu zkusit proběhnout. Dobře, v klidu. Všechno je v klidu. Dobrý. Dobrý. Pohodinda. Tak, ale... Jak se mám dostat sem? Předpokládám, že po trubce, ale... Ale jak? Tady je krabice, to je v pohodě, tam se schovám, ale... Já to tady úplně nepřeskočím. Jo, tamhle, už to vidím. Už to vidím, vážím přátelé, takže tady se skryjem. Tak, tady to přeskočíme, bum. Tak, a tady zmáčkneme tuhle stupáku. Výborně. Teď se otevřeli vrata, to vůbec není nápadné. Vůbec, ale vůbec. Teďko skočíme sem. A tady odsud skočíme dolů. A opakujeme proces. Takže, nevidíš mě. Zase mě nevidíš. Tamhle je další. OK, chápu. Chápu. Dobře. Ne. To bylo těsný. Dobrá. OK, to vyšlo. To vyšlo tohleto. Tak. Ještě sem. Tady bacha, ať nás to nepřiskřípne. I když my jsme vlastně malá kočka, to je v pohodě. Tak, co pak máme tady? Nemůžu to jakože přeskočit. Asi jako můžu, ne? Dělej! Ne, v pořádku. Dobrý. Těm robotům jsme šumák, jenom ty sentinelové nás trošku trápí. Co teďko? Počkat. Si říkám, jestli nemáme skočit tady na ten odpad. Ale to asi raději ne. Dobře. Kam teda teďko potřebujeme? Předpokládám, že bychom se možná mohli dostat nějak sem, ale nevím jak. Ok, pojďme si to tu prohlídit. Ne, počkej, tohle je ten vchod, tady se Blazer směje s tím týdítem. Tam jsme byli na začátku. Aha, takže my potřebujeme sem. Ale tady je to hlídaný a já se tady proploužím v tomhle tom barelu. Aspoň doufám. Oh. Dobře. To je ta baterie. Oh. Nice. Dobře. Thank you.
Počkej, co? Když ho on jde za náma, takže my když ho přesuneme sem... Dobře, já ho teďko vypnu. Ale my se tam nedostaneme. Když si stoupnu na tohle, tak to si jde ještě níž. A když si stoupnu sem, tak se to otevře. Já potřebuju všechny tyhle ty tři věci. Takže já potřebuju... Jak potřeboval dvě věci sem a potom vlez do toho barelu. Nemohl by si B12 stoupnout sem, abych... Jakože... Prošel tím... Dobře, ale já když... Tam odsaď sundám toho tydýta, tak ono to vyjede nahoru, že jo? Nebo si jede dolů, to je jedno. Ale ono to nepůjde. Takže to znamená, že já potřebuju tady... Hele, tady je další. Jak se tam mám dostat? Můžu tam nějak... Vy to? Vy tento? Ne. Haro? Nemohl by B12, když umí lítat, tam vyletět? Ajda, to je puclík tohleto. No dobře, já potřebuji otevřít tohle. Jo? To je jednoduchý. Ale zároveň potřebuji, aby tamhle byl ten jeden cimprlík. To znamená, že já bych potřeboval tenhle ten barel nějak nasměrovat, ale... Já úplně nevím jak. Hop! Dobře, tak to nestihneme. A já to neprojedu, ten sud jako nejde úplně zatáčet, že ne? Tam se pohybuje jenom v jedný lajně. Dobře, tady taky nic. A tady taky nic. Aspoň předpokládám. No, otázka zní, jak se mám dostat tamhle? Abych si půjčil toho druhého robota? A nebo by mi stačil? Ne, nestačil, protože já to vlastně musím ještě sebrat. Já potřebuji všechny tři. Takže já to budu muset nějak udělat. Dobře. Pojď to zapnout. A převezeme ho sem. Na tohle to místo. Tímž pádem... se to zavře. A já když teďko stoupnu na tohle... tak se to otevře. Jo. A když se ho slezu, tak se asi... Ne. Jak tam dostat ten barel? Benmanás, nechceš mi pomoct? Jako doslova můžeš stoupnout na jednu tu plochu? Pane? Halo, vylez. Vylez ven. Výborně. Tahle atomická baterie by tady někde měla být. Ta baterie je tamhle, kamaráde. Jich potřeboval, aby... Tyjo, nemůžeme něco schodit? Jakože... Třeba ten hrneček, nebo něco. No. Počkat. Hrneček. Takhle to určitě nemá být, ale... Já to musím zkusit. Počkat. Hrneček. Ne, bohužel to nefunguje, vážní přátelé. Tak v tom případě pojďme přemýšlet, protože tohle nám nepomůže. Já potřebuji mít tyhle ty dvě. Tyhle ty dvě potřebuji mít aktivovaný. A zároveň potřebuji být schopný vlézt do toho sudu a překoulet ho tamhle. Ale na to potřebuji tamhle toho druhého robota, jak to mám udělat? Teda. OK, pojďme to zkusit takhle, já... Tady přivezu tohohle z toho robota, přeskočím sem, takhle. Dobře, tak jo, pojďme skočit na tuhle tu páku, tím to otevřeme, no dobrá. Tak jo, zapneme tohle. Převezem ho sem, tak. Výborně.
Ale ne, zůstaň tam, zůstaň tam takhle. Tak, teď to vypni. Krásný. Teďko zapneme tohodle z toho. Pojď za náma. Pa, už jede. Výborně. Teď to vypni. Já to teďko přikutácím. Tak. Hopla, hopla, hopla. Výborně. Tak. Tohle už bude fungovat. No a my máme baterku. Ups. Ups. Máme to, OK. Rychle musíme se odsud dostat, než se ukážou sentinelové. Musíme vzít tuhle baterii Clementine. No, jo, jakože jo, no. Kudy? Tudy, dobře. A kyblík? Tak to bylo jednodušší, než jsem myslel, že bude, vážní přátelé. Tak to bylo značně jednodušší. Kyblík zachránil celou naši situaci. A jsme tady na začátku, že ano? No, vydá, tak jo. No teď už si musíme jenom dostat ke Clementine. OK, ale tady je to zatarasený. Myslíš si, že nás zastavíš? Ježíš Maria, ono je to kvůli těmhle těm chuligánům, to tady zavřeli. Jak si tady trsá. Jaj, no dobře, tak jo, já ale popravdě netuším, kudy se šlo k tý Clementine. Vážení přátelé, naštěstí jsem kočka, nebo kocour, a možná se tam dostanu někudy jinudy. Pojďme to minimálně zkusit, protože tady to vypadá, že je taková cestička. Výbor, ouu, hele, vzpomínka, nice. Tak teď to asi jako vedlo ke vzpomínce, ale dobře. Co bych dal cítit, co bych dal za to cítit tu jemnost těch polštářů a chuť toho studeného pití. No, to je pravda, jako robot si tohle to moc neužijete. Tenhle ten dron je užitečný, ale chybí mi moje vlastní tělo. Chybí mi cítit. Okay. Chybí mi bolest a chybí mi hlad. Chápu? Vím, že tohle to nepomáhá, ale co kdybychom tady zůstali trošku déle. Okay. Děkuji za posloukání. Jsem ready. Dobře. Koukám, že nám tam chybí docela dost vzpomínek. Já jsem to možná trošičku to podcenil. Tady můžeme jít dolů. Tak jo. Ale o to mi úplně nešlo. To bych tady tuhle tu sérii točil tisíc let. Mě jde teďko o to dostat se k té Clementine. A pokud se nepletu, tak ona ale bydlela tamhle. Můžu tam projít? Aha. Tak to bylo trochu jednodušší, než jsem myslel. Tak, dobře, ale jsou tady dronové, takže na ty si budeme muset dávat pozor. Oni to tady prohledávají a já už si nepamatuju, kde ta Clementine bydlela. Jeden problém. Aha. Dobře. Joj. Nic si neviděl. Nikdo tu nebyl. Nikoho neznáš. Sleduju tě, Vazovský. Výborně. To bylo těsný. Podívej, tak tam jsou ty šipky v té krabici. Oni fakt střílejí nějaký taser šipky, vidíte je? Tady? Ty jo. No dobře, no. Ne. Jo, tohle je vždycky tak těsný. Já popravdě ještě ani jako nevím, kudy mám jít. Dobře. Ne! OK. V klidu. No. Nic si neviděl, vrať se zpátky ke své práci.
Výborně. Ale ne tam. Ale podle mě já nevím, jestli se tam jde. Já potřebuji opatro vejš a teď je to zavřený. Je taky trošku problém. No dobře, uvidíme. Uvidíme, co se bude dát dělat. Tady, ano, tady se jde nahoru. Výborně. Tady je vlastně, já jsem koukal, že tenhle ten kabel, není vlastně kabel, ale hadice. S tím nejspíš něco potom budeme muset vyvést. Já tady asi zapnu tohle to rádio. No. Ne. Nic. Dobře. tady nic. Ty, proběhnu já tohle? Neproběhnu, čo? Já to můžu tady přelézt. Výborně. Tady je Clementine, tady bydlí. Už si to pamatuju. Dobře, tak jo. Jsme tu správně, jdeme dovnitř. A pojď. Clementine, kde pak jsi? Jestli na mě zase vyběhne s nějakou lampou. Clementino. Ty chuligány, jeden. Ježišmarja. Hop. Dobře. Ona tu není. My si ale poradíme. Tak. Pojď nahoru. Tyjo, pěkný to tu má. Moc pěkný. Šutry a tak dále. Ale kde je? Můžeme si tady lehnout. A chillovat. Jste posílali hromadně fotky toho, jak se vaše kočky koukají na tuhle hru, na moje videa, nebo pokud hrajete. A myslím si, že tyhle ty momenty jsou proto úplně ideální. Každopádně, já čuníka teďko nebudu sem tahat. My máme teďko důležitou práci. No jo, jen se protáhni. Ano, ano, správně. A teď jdeme najít Clementine. Protože... No, kde je? Co se děje, co? Ano. Doufám, že se nic nestalo Clementine. Pojďme ji najít. Tady, aha. Dobře, Clem. Žádná známka Clementine. Co je tohle? To vypadá jako nějaká zakódovaná zpráva. Musíme si hrát na detektivy a zjistit, co se jí stalo. Podívej. Probe 12 a kočku. Odpověď leží v mých věcech. A jsou tady 4 symboly. Je to podepsáno Clementine, pojď se podívat. Dobře, takže máme tady kytku, šutry, něco a lavovou lampu. Myslím si, že všechny tyhle ty věci, až na tu třetí, jsem tady viděl. Takže, lavová lampa je tady. Ono se mi to občas neukáže, že tam jde zmáčknout. Nic nevidím, jsi si jistý? No, dobře, tady je lavová lampa, ale... Tak dobře. Pojďme najít... Nebo začneme tím, co víme. Moje senzory detekují jenom neškodné chemikálie v plynném skupenství. Neumí vytvořit tu senzaci uklidňující, kterou si pamatuju. Protože jsi robot, jasně. Jako já, kompanioni, to jsou ty roboti, tak nemůžou cítit, takže se divím, proč to dělají. A taky je tady zpráva skovaná pod tímhle tím kontejnerem. Jsem s bim bam bum bam bim balim. OK. Dobře, tak jo, zjistíme, o co šlo. Ne. Pojď sem a vyskoč tam. Nahoru. Tak. No a první věc byla tohle. Je to střední hodnoty a malé čistoty. A to svícení vypadá, že bylo přidané uměle. Okay. Možná, že to znamená něco pro nás, aby jsme našli něco zajímavého. Bingo, je tady
Zpráva. Něco, něco, Blazer, něco, něco. Super. Neznamená to třeba, že jako je s Blazerem? OK. Já si myslím, že jsme našli už jakože dvě věci. Možná, že ta trojka je ta voná věc? Nebo jednička je ta voná věc? Těžko říct. Dvojku jsme teďko našli. Jednička by dávalo smysl sem s, dvojka byla Blazerem. Tak pojďme najít ještě trojku a čtyřku. A ty lávové lampy jsou teda jako všude. Takže těžko říct. Tohle taky ne. Svítící kůže, to se mi líbí. Dobře. Jo, to je ono, to je ta jednička. OK, dobře, takže teďko pojďme hledat něco. Počkat. Záchod? Našel jsi něco? Nevidím nic, jsi si jistý? Já taky nevidím nic, je tam záchod. Ne, něco tam je, dobře, ale to se asi dozvíme až později. Nic se tady neukazují ty ukazatele, jakože něco prozkoumat. Zvláštní věc mít tohleto ve svém bytě. Mluví samozřejmě o té figurině s tím kuželem na hlavě. Je to způsob, jakým kompanioni viděli lidi. Je to docela vtipné. Podívej, něco je tady. To je ono! Počkat. Takže jsem s Blazerem, přijď někam. Chápu. Dobře, a ta poslední věc teda byla co? No ta lávová lampa. Dobře. No a lávové lampy tady jsou všude možně. Tak, co máme tady? Našli jsme něco? Nevidím nic. OK. Lávová lampa. Mně přijde, že občas ty věci vůbec nevypadají jako ty věci. A ale budíš. Protože nahoře byla ta lávová lampa, tady je taky lávová lampa, všude je lávová lampa. Tady je taky lávová lampa. Ne, to je jenom obyčejný nábytek. Dobře, mně se tady, jak říkám, neukazují. Jo, že ten baťušek se rozsvítí, ale neukazuje se mi tady, že můžu něco zmáčknout. Pojďme zkusit kouknout sem. To je jenom nábytek, OK, dobře. Takže musíme najít lávovou lampu. Tamhle je lávová lampa, třeba. Ne, nic, dobře. Která... Tak já nevím, pojďme zkusit vyskočit nahoru ještě. Tam byla jedna velká lávová lampa. Tady. Ne? Nic. Vůbec nic. Tady je ten krystal. Třeba jestli co na to řekne teďko. Něco Blazer, něco. Dobře. Takže jsem s Blazerem, přijď někam. A to někam musíme zjistit. Ježišmarja. Bylo by super, kdyby se mi ukazovalo, co můžu prozkoumat a co ne. No jasně, to už jsme našli. Ale... Tady není nic, klasicky. Ano. Tak vážení přátelé, dejte mi chvilku. A tady vážení přátelé, nahoře. To bude ono. OK. Tak, nevím, co to je, ale to svícení je takové prazvláštní. Dobře. Promiň, trošku jsem se zamyslel. Nevšiml jsem si, že je tady zpráva. Říká se tam Nightclub. A Ježíš Maria, no dobře, tak. Jsem s Blazerem, přijít do Nightclubu. Dobře, pojďme ji najít, nemáme moc času. Chápu. Takže my se musíme dostat do toho Nightclubu, ale pokud si dobře pamatuju, tak tam byl ten vrátnej. A to není úplně ideální. Já to tady zkusím seskákat dolů, nějak. Ne. Počkat, kudy se šlo dolů? Tak. Když se šlo nahoru, já potřebuji dolů. Tak, pojďme to proběhnout. To bylo kudy, tudy.
Ne, tudy to nebylo. Jo, bylo. Tak dobrý. To by šlo. Dobrý, zvládli jsme to, vážní přátelé. Tohle bylo hodně těsný. Tak a teďko pojďme do toho nightclubu, ten byl kde? Ten byl tady. Ten byl na začátku, kde jsme přišli, takže tady. Jo, tamhle, ano, tohleto. To je ono. Tak, nazdar. Čauky. To není pro tebe, jdi pryč. Já mu to asi ukazovat nebudu. Dobře. Takže, hoši, nemůžete mi pomoct? Tu. Nemyslím si, že by nás dovnitř pustil ten vyhazovač. Tu. Asi bychom mohli vylézt zadem. OK. Takže zadem se dá vylézt nahoru. Chápu. Dobře, ale kudy? Tamhle někudy. Ježišmarja, tamhle je někdo. Nahoře. Latekila. Ty brďo. Nazdar, parťáku. co kdyby si přišel sem nahoru, abych se na tebe mohl podívat? No, třeba taky ne. Ale dobře, pojďme zkusit vylézt nahoru. Tudy. Jasně, projdeme kolem Latekily. Čau, es. Nechceš se se mnou povídat? Dobře, tak ne. Tak, a teďko tudy. Nazdar. Alex. Hej, jak jsi se sem dostal? Chceš s námi na party? Pojď, vyskoč si sem a pojď si dát drink. Jasně, vážím přátelé, jdeme si dát drink. Jo. Ty brďo, ten je hustej, jak má na hlavě takový vomáčky. Jo, nice, dobře, takže tady musíme najít Clementine a Blazera. No a netuším vůbec kde, ale budíš. Pojďme je najít. Ty jsi hustej. To je hlava draka, hustý. Jak to udělal? Můžu s tebou povídat? Viv, líbí se ti moje maska? Vyrobil jsem si ji sám. Tu. Ruší to sentinely a vypadá to cool. To chci? Jo, to potřebuju, vážím přátelé. To potřebuju. To je Daft Punk. DJ Maci. Dobře, rozjedem tuhle party. První song byl vyžádán našem velice pochybným přítelem Blazerem. Ano, dobře. Ukázali na Blazera, který je tamhle vzadu. Počkat, co? Tam budeme muset něco zapáčit. Nech zapáčí. Dobře, pojďme tamhle. Tohle je Blazer? Ne, to je Alex, ten nás sem pustil. No dobře, ale kde je ten Blazer? Tak pojďme sem. Tohle je barman. Barmane. Pane barman. Barman se mnou nebaví. Pane barman. Hej, zákazníku. Přístup do VIP balkonku je zavřený. OK, dějou se tam nějaký soukromý obchody. Chápu. Rezervoval si to nějaký blazer, si myslím. Tady nahoře. Chápu. Dobře. Takže jak se mám dostat nahoru, ale? Já se obávám, že budu potřebovat tu páku. Abych to zapáčil. Když už to tam je, tak to dává smysl. No. Tady máme páku.
OK, ale... Počkat, my to přejdeme, nebojte se, to půjde. Ne, tak to nejde. Dobře, chápu, ale jak se teď mám dostat zpátky dolů? Jo. Jak potřeboval tohleto? Něco tady chybí. Abych se dostal tam nahoru a potom po těch trubkách se vyšplhal někam sem. Jo, dobře, ale... Kde najdem tu páku? Nebude tady někde na zemi se válet? Tenhle ten týpek má nejlepší tanec. Prostě jakože... A jeho tělo se vůbec nehýbe. On je prakticky strnulý. Je mu jedno, co hraje. On se hýbe. On se prostě hýbe. No dobře no, tak počkat. Tady nemáme nic. Tady nic. Nemůžu tě odmontovat třeba anténu? Dobře, Alexi, nemůžeš mi pomoct třeba? Užíváš si, maličký? No jasně. Dobře no, tak nic, tak tady nic není. Chceš jenom tu páku? Tak jo, páku jsem nenašel, ale našel jsem podivný drink. Všechno. Co je tohle? OK. Kde to jsem? Aha. Dobře. Co je tohle? Vzpomínka. Oh, dobře. Když jsem byl člověk, mý přátelé a já jsme se vždy sešli na party dlouho do noci. A i když jsme museli ráno čelit nepříjemným následkům. Bylo to příjemné a najít v tom radost. I přes ty podmínky na povrchu, jasně, chápu. A podmínky bydlení pod zemí se stávaly víc špatný, asi. A kapitalistický chtíč těch společností, jako je Necocorp a policejní stát vytvořený těma sentinelama. Nyní si pamatuju, proč jsme to udělali. Jo, takhle. Takže jim to začalo všechno vadit. To je předposlední vzpomínka, vážní přátelé. Brďo. Dobře. Pojďme zkusit najít tu páku, já nevím. Tady by určitě něco takového mělo být, nebo mohlo. Ale kde? A, vážní přátelé, tady ten človíček, robot, tak je naštvaný, že ho vyhodili z VIP balkonku a on jim za to ukradl tuhle tu páku. Ok. Jestli mi seženeš drink, dám ti tyhle tu páku, už to nepotřebuju a nechci s tím být chycený. Dobře, Frippe, my pro tebe máme speciální drink. Tak, tady máš. Děkuji, příteli. Tady máš, jak jsem slíbil. Děkuji za tu páku. Výborně, dobře. Takže, tu páku dáme sem. Tak, teď tam vyskočím. DJ Mací je zase naštvaný. Děkuji. Tak, teďko vyskočíme sem a jdeme na to, už to sviští. Tak, co máme tady? Kvéčko. Plup. Dobře, a co kdybych třeba chtěl, aby to tam bylo? Ale... Jasně, tohle je takový ten klasický puzzle. Já.
Super, ale já si myslím, že tohle z toho už bychom měli přejít. Tak. Dobře. Nazdár. To je raf. OK. Mám velice dobrý vztah se sentinelama a nerozumím, proč si lidi stěžují. Jasně, chápu, protože se máš dobře. Jo, ty lidi, co se nemají dobře, tak ty tomu rozumí velice dobře. Tak, a my jdeme tady sem nahoru. Co? To je Clementine? Já ti úplně rozumím. A jejda. Blazer! Já jsem si říkal, že na tom týpkovi je něco špatného. Dva ptáčkové jedním kamenem. Nejsi tak chytrý, jak vypadáš, malý kočičáku. Každopádně, nic osobního, biznis je biznis. Dobře. Ty hade jeden. A já jsem ti dal svoji nejlepší vestu a čepici. Biznis jsou peníze. A já si vážím peněz víc než kamarádství nebo přátelství. OK? Jsou tví. On nás prodal sentinelům. Co? Vážím přátelé. Ne! Oni nás zatkli! Já jsem dostal achievement Alcatraz. Jakože jsme v Alcatrazu, ale jsme kočka. No, každopádně. A no, tak to není úplně hezké. To není vůbec hezké. A, výborně, výborně. Tak a jsme venku. Nás nezadrží. Jsme jako Jack Sparrow. Dobře, ale co se stalo s Clementine? A jak tohle to vyřešíme? Tak, pojďme pokračovat. V naší strasti plné cestě. Vězení. Šš, Maria, my jsme ve vězení. No. Tak si teď jako říkám. Jak to máme udělat? Dobře, pojďme tudy. Hop. Pojďme dolů. Nebo respektive pojďme ještě sem. Bych tady zkusil skočit na tohle. Tak. A z tohohle zkusíme skočit sem. A z tohohle sem, výborně. Tak, není to ještě něco? Ne, dobře. Tak jo. Oni tady mají prostě vězení pro kočky a zavírají je do takovýhle klecí, to je hrozný. To je strašlivý. Kdo je tady? Ježiši Maria. Chudák. Oni do něj pouštějí nějaký programy a elektriku. Oni ho přepalujou. Teda, tak to je hus. Dobrá. A kudy teď? Co mám dělat? Tady máme tohle. Teďka vyskočíme nahoru. No a předpokládám, že můžeme tudy a sem. Dobře. Tak jo. Ačkoliv bych mu rád pomohl, tak... Kam teď? Tohle já asi neproběhnu, tak to zkusíme takhle spodem. Tady je další sentinel, chápu. Chápu. No počkat, ale on letí pryč. Dobře. Kdo pak je tady? Šišiši Maria, chudák. Tak, přejdeme to sem teďko. Vypadá spíš jak záchytka, než jako... něco jiného. Co je tady? Leží na posteli.
Jo, my tady můžeme jenom projít. Aha, dobře. Dobře, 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 to se hodí. Tak a teďko, ale kde je... Tidít. Já to zkusím risknout a proběhnout. Už se vrací, on se vrací, on se vrací! Jsme v krabici. Tak, teďko kam? Teďko zkusíme vyskočit nahoru. Asi, předpokládám. Nikudy. Tak, tak. Ne, zpátky nahoru. Tak. No vida. Ještě jsme kočka. Tak a... Tady je Clementine. Výborně, výborně. Tak, čau Clementine. Znovu se setkáváme, akorát už nemám tu... Já nemám B12. Já nemám B12, vážení přátelé, ne. No, to je mi ale pěkné. Tak jo, teď se musíme dostat pro ten klíč. A to uděláme jak? To uděláme takto. Takto, ano. Na té dráty tady. Tak a jsme tu. Takže, vezmeme si klíč. Já jsem si říkal, jak ho vezmeme, když nemáme B12. Ale dobrý, naštěstí máme ještě pusu. To se taky hodí. Tak, pojďme to proběhnout zpátky. Tak, hop. Hop. A nazdár, tady to máš. Výborně. Odemkni si a zdráme. Takže vážení přátelé, my jsme začali jako vyděděnec, opuštěnec, kočičák. A teď jsme dokonce i zločinec. Vidíte? Jaký progres jsme tady udělali. Hezky to tu máš, Clementine. Líbí se mi, jak jste to tu vyzobila. Tak a... Teď bych byl hrozně rád, kdyby ten klíč fungoval i na tyhle ty dveře. Výborně, výborně. Tak a jdeme. Tak. Clementine, jdeš taky? Pojď taky. Teď doufám, že jí... Co? Co říkáš? Jo, já to nepřeložím, protože nemáme B12. Chápu. Chápu, chápu. Ano. Co? Co je tamhle? Dobře. No jistě, já jsem si říkal, že budeme muset oslovit B12. Chudák je tady zavřený takhle. Hele, Clementine, běž pryč. A já to tady vyřeším sám, jo? Nechci, aby ji kvůli mě chytili. Dobře, půjdeme pro B12, vážení přátelé. Tak pojď. Proč jdu pomalu, proč jdu tak pomalu, proč jdu tak pomalu? No a tady to bude ale horší. Tady to bude značně horší. Jo, OK. Clementine, hele, nenech se chytit, jo? Jo, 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 já tam jdu. Já tam jdu. Ale kam? Tady. Dobře. Je tu něco? Není. Chápu. Tak, co dále tady máme? Jošušmarja. Dobře, pojďme vyskočit nahoru. Přeskočíme to tudy. Jo. To by bylo dosti nemilé. Tak. What? Dobře. Teď to pojďme proběhnout. Ulululu. Klidu, jo? V klidu, v klidu, v klidu, v klidu, v klidu. Tak, teď to projdeme tudy. B12 je tamhle vepředu. Písek, řízek, kameň. Málem jsem tam naběhnul.
Tak. Dobře. A hop. A dolů. Tak, tady se schováme a rozhlídneme se. Ne, že by se teda šlo s tou krabicí moc dobře rozhlídnout, ale budíš. Pojďme tohle to vypnout. OK. Super. Fakt super. Jo, no. A co teď? Teď půjdem tudy. No. Jenomže opatrně, jo? Opatrně by to chtělo. Tak, hasme tu. Hasme tu, kvéčko. Klid, nikdo tu není. My tu nejsme. Ne! Pryč, do krabice! Sakra. škoda. No, tak to bude ještě zajímavý. OK, vážení přátelé. Máme B12. Jdeme rychle pryč, odsaď. Tak. Zdráme. Zpátky, kudy jsme přišli. Tak, tady už by měly být vypnutý ty lasery, ale ještě ne sentinelové. Takže tak. Jo. Ne, já to budu muset dělat zase celý znova. Ono mě to hodí úplně na začátek téhle mise, úplně na začátek. No, dobře. Zas znovu celý. Tak jo, vážím přátelé, tentokrát budu doufat, že mě tady neuvidí. Otoď se, no jo. To je ono. Tak. Tady jsme to jenom přeskakovali, to by mělo být v pohodě. Skočíme sem. A jsme tu. Dobrý, máme to. Čau, Clementine. Novida. Nice, už máme zase batůžek stylovej. Máme B12. Cítil jsem se uvězněn cítil jsem se jako když jsem byl uvězněn v mém počítači v laborce. Zcela sám. Ale vrátil jsi se pro mě, nemůžu tomu uvěřit. Jsi dobrý přítel. To jsem já, vážím přátelé. Tak, jsem rád, že jsme všichni společně dohromady, ale nejsme teďko v bezpečí. Musíme najít cestu odsud a... Můžeš otevřít tyhle ty dveře? No jasně. Teď když máme ve 12, tak tohle to můžeme otevřít. Takže. Jo, tady jsme byli vlastně, ale nemohli jsme... Ne, nebyli jsme tady. OK. Dobrá, a co tyhle dveře? Haló? Tohle asi neotevřem. A tudy já neproskočím, protože to je zasklený. No, tak co s tím? cihlenky. Tak jo, použijem cihlenky, vážní přátelé. Tak pojď. Rozbíj to. Chuligáni! no, dobře, a nemohla si třeba rozbít něco jiného? Jo, ona mi tam vysadí. Tak v pohodě. Dobře. Tak, pojďme otevřít. Tady někde určitě bude. No, jistě. Tak. Tomu říkám spolupráce, vážní přátelé. Tak, Clementine. A teď tohle. No. Tyhle sentinelové blokují tuhle cestu. Tu okamžitě mě spatří. Možná by si mohl pokusit je odlákat do těchhle z těch cel a zamknout je tam. Ne, super. Fakt super, já je tam budu muset zamknout.
OK. Co je tohle? Můžu tě potkat? Alterizatér. Ježišmarja. Tohleto nápravné centrum mi udělalo největší službu. Moje mysl je čistá a... Ježišmarja. Jsem vzorným občanem. Jo. A nebo si to jenom myslíš. Dobře, v pohodě. Chápu, já ho teda musím nalákat sem toho drona. No, to bude zajímavý. Hej, Bobe. Bobe jeden. Prdlavej, pojď, honem. Honem, pojď, pojď za mnou. Ojejda, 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 ojejda. OK, OK, zavři ty dveře. Dělej! Zavři ty dveře! Ne! Boba nejeden, B12-kovej, ach jo. Dobře, tak zkusíme to znova, vážím přátelé. Doufám, že mi to hodí aspoň sem k těm dveřím. Tahle hra má ve zvyku mě házet hodně, hodně zpátky. Ale nevadí, nevadí, nevadí. Dobře. Boba nejeden, plastovej, plechovej. Pojď, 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 pojď. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou, povídám, pojď za mnou. Tak, a teďko použij ty dveře, dělej. Dobrý, zvládli jsme to. Tak, teď už si mě doufám nevšimne. Tak, Clementy může projít. Pojď. Pojď za mnou. Ježišmarja, jak jsou vymazaný ty roboti, to je hrozný. Nápravné centrum, no. Nápravné centrum, tady máme vzpomínku. Čekat. Halo? Nebo ne? Tak, dobrý. Pojďme si přečíst vzpomínku. Tenhle ten chudák. Vypadá to, že sentinelové jsou nemilosrdní, když přijde na jejich prostě zbavování se těch sentinelů. Toho jsem se bál a oni ho úplně vymazali. Žádné emoce, žádné sebe uvědomění, žádné vzpomínky. Prosím, nenechte se chytit. OK, tohle je poslední vzpomínka. 62%. A ještě nám chybí jedna velká. A tam ty už jsme asi mysnuli. No a předpokládám, že tady bude další sentinel. No. Tedy. Chlapci. Tak tohle bude zapeklitější. Ne, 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 použij to. Dělej, použij to. Nebo ono to tam nezavřelo. Zavřelo, dobře. Ne, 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 ne. Já jsem dostal achievement, no more life, protože jsem předpokládám umřel 9krát. Hezké. Nevadí, tohle se zvládneme, vážení přátelé. Tak a teď to zavři, teď to zavři, teď to zavři. Ne, ne, ne. Yes, dobré. Dobré, máme tam oba. Tohle bylo náročnější. Vzhledem k tomu, že tyhle ty dvě celé jsou průchozí, takže když jsem zavřel jednoho, tak jeden už tam vždycky byl. Počkej, tamhle někdo jde. Aha. To jsou ty vymazaný, nebo co se děje? Dobře. Proč si tam zavíráš? Dobře. Mějte se. Naschledanou. Tak. No, dobře. A teď pojďme... Co je Clementine? Buď na pozoru, ještě nejsme venku. Jasně. Slavná poslední slova. No. Tak už to otevři. No Clementine, tak dělej. Clementine.
Ano to tam páčí. Maria, no dobře, co je tady? Jo. Aha, dobře. Tak jo, hele. Co je? Tak. Dobrý. To jsme vyřešili. No. Tyhle ty dveře, to je jediná cesta z tohohle z toho vězení. Chápu. Myslím si, že to můžeme otevřít z kontrolní místnosti tamhle. Musíme najít přístup do toho pokoje. Pojďme se podívat okolo. Dobře. Takže sem se musíme dostat. Ty kamery jsou vypnutý, předpokládám. Dobře, tak jo. A no, já budu muset okolo tohohle z toho plotu. Někudy. Jo. Fíha. Dobře. Nemůžu nahoru? Tady jsou klíčky. Dobře, máme štěstí, nechali klíčky v zapalování, nebo ve dveřích. Sedni si do toho nákladňáku. Vypadá to, že bys měl potom moct přeskočit ten plot. OK, dobře. Tak jo. Clementine to tady zacouvá. Tak. Složte to tamhle do zádu. Jo. Chápu. No. Dobrý, jo? V klidu. Tak. Zácnej náklad vezeš. Co pak je tady? Měj se krásně, já jdu pryč. Ne, dobře. Pojďme otevřít ty vrata. Já se normálně bojím, protože já to pak budu muset proběhnout. Když se Clementine něco stane. To by bylo značně nemilé. Tak jo, to je takový to vždycky, když tam necháte toho svého kámoše. A je tam za ním dlouhá cesta, tak víte, že to bude špatný. Oká, zdrháme. Pryč. Zdráme. Ojejda. Clementine, počkej na mě! Brďo. Dobrý řidič, tyjo, Clementine. Není žádný způsob, jak to zvládneme se sentinelama za náma. Počkej, doslova jsme jim teďko utekli. Nechceš říct, že mě tady necháš a obětuješ se? Proč jsme jí teda zachraňovali? Dobře. Já je můžu odlákat, ale musíš jít. Manifest Outsiderů říká, musíme jít ven za jakoukoliv cenu. Napsala jsem to, OK. Ale tak to znamená, že ty zůstaneš vevnitř, dobře? Nyní jsi jeden z nás. OK. Není to tak, že každý by se mohl dostat ven. Ale jeden z nás musí. Dostali jsme... subway klíče. Takže to jsou klíče od toho metra, co jsme tam viděli. Dí, teďko. Zanechám si tě v rámce, malý outsider. Počkej, ale oni tě vymažou, Clementine. Ježíš Maria. No to je super. Doufám, že Clementine přežila, protože neviděli jsme ji umřít, takže to většinou bývá, takže jako... že jako je to v pohodě. Každopádně, my se vracíme do toho metra. No a... já se tady s váma pro dnešek už ale budu muset rozloučit. A tady budeme pokračovat v příštím díle. Doufám, že se vám hodinová epizoda líbila, myslím si, že bude i delší než hodinová, jak to tak vidím, ten konec se trošičku protáhnul. Každopádně doufám, že jste si ji užili. Like, komentář a převážně sdílení hrozně moc potěší a pomůže.
Loučím se s váma, mějte se krásně, pozdravujte kočku a pokud žádnou nemáte, tak něčí. Mějte se, čau čau.